vás zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u unboxingu. Dostal jsem balíček od Bansuri Chandragiri. Jsem velmi zvědavý, co v tom je a velmi mě to překvapilo, protože jsem tady seděl a říkal jsem si, dneska zrovna nepřivezla nic pošta, když jsem měl takových balíčků objednaných a teď odpoledne zazvonil balíček a překvapení, mám tady od patronky balíček. Tak děkuji pěkně, ještě nevím, co to je, musím to zjistit. Adresu jsem začernil, aby patronka zůstala utajená, kde bydlí a tak. Tak se pojďme na to podívat. Jsem zvědavej, je to těžký balík. Už jsi říkal, tyjo, aby to nebyly další knížky Hry o trůny. Já to musím tady hlavu otevřít. Protože já jsem to ještě neprozkoumal, já jsem vlastně od Atrin dostal tenkrát ty knihy 5 dílů. Tak doufám, že se na mě nedohodli. Ale nebudu předbíhat. Co já vím, co v něm je? jenom jsem si říkal, Kriste pane, co to zase bude? Tak uvidíme. No jo. Takhle zabalený balík. Tomu říkám zabalený balík. To je takový ten klasický papír balící. To je velmi těžko dostání, aspoň já vůbec nevím, kde bych ho měl schánit. Jste taky zvědaví, co tam je? Já teda ohromně jsem zvědavý. Tyjo, to je zabalení. To je něco cenného. Ostatně balík měl vysokou cenu nadepsanou. Ty mě překvapujete. Teda já velmi rád dostávám balíčky, což o to. Což o to. Tak jsem říkal. Bože. Vidíte to všechno? Já mám dojem, že už začínám trochu tušit. Sice to asi nebude to, co jsem říkal, ale ona si ze mě dělá srandu. Bansuri, ona určitě četla můj článek, co jsem dal. Před Vánocema na webové stránky. A to byl článek, kde jsem vypisoval dárečky, co bych si přál. A ono tam pořád visí. To budu muset to nějak to dát. Jestli to není vánoční dárek, tadyhle je ještě něco tak balenýho pomalu, jak vánoční dárek. O můj bože, ona mi poslala. Ježíši Kriste. Tohle, přátelé, je tarot, který jsem si přál. Ostatně s Bansuri jsme kdysi seděli v meditačním centru Oslavice a vykládali si z něj a krásně se z něj vykládá. Krásně. A já jsem říkal, že bych chtěl pro svoje potěšení tenhle tarot mít. Ježiši, tenhle tarot jsem chtěl mít. Ještě si ho tady určitě rozbalíme, podíváme se na něj, protože mně přišlo, že je nádherně, jak to všechno chodí. Ale pro sebe jsem ho chtěl, abych si vykládal sám pro sebe. Tady nějaký dopísek, to si přečtem. Tyjo, Bansuri. O můj bože, tolik darů. A to jsou, přátelé, kamínky, které Bansuri tvoří. A já jich mám doma několik a mám je nalepený v koupelně na zrcadle. A říkal jsem si, tyjo, já bych potřeboval koupit lepidlo a přidělat kamínky. A říkal jsem si, jenom škoda, že nemám ty od Bansuri. Vidíte, ona na mě myslí. Zahrada modrých lotosů. To je nádherný. Vidíte to? Zahrada modrých lotosů. Tohle nemůžu přilepit, to je tak těžký kámen, ale je nádherný a to bude. A ty pytlíčky. Takový krásný. A kamínky. Nemám slov. A další. Zahrada modrých lotosů. Tak to je paráda. No to je paráda. Úplně se mi teď vybavil šperk, který jsem kdysi nosil od mý tety, protože ona vyráběla ze starozlata z karabeji a vždycky měli v sobě právě nějaký takovýhle kamínek uzavřený. Vrubón posvátný. No doufám, že to je jiným jménem z karabec.
O, můj bože, tenhle ten kamínek. Ten je nádherný. Ten je nádherný. Ježíš, děkuju pěkně. Já jsem z toho úplně perplex. To jsou dary. Teď jenom, abych tady někdo myslel na Amálku. Mě vždycky strašně moc potěší, když na tu Amálku myslíte, protože já to neberu jako vůbec žádnou samozřejmost, abyste mi rozuměli. Mám spoustu známých, který Amálku nemusí, jako a já vám řeknu, že mě vždycky potěší, když, a teď mi někdo volá, to budu muset vypnout, abych to mohl dotočit. Tak, musel jsem vytípnout hovor, že to musím dotočit, to nebudu stříhat. Takových pochoutek, no to se bude Amálka mít. Já jsem teď začala dietu, tak Amálka se bude ládovat za mě. Bansury, moc krát děkuju, to je paráda. To dám tady vedle na stůl, aby se tady s tím vůbec vešel. Tyjo, hračky pro Amálku. Já vám řeknu, já pro Amálku nemám moc hraček, protože ona se s nima obvykle, co jsem koupil, nehrála, ale kdo ví, třeba s tímhle bude. Třeba s tímhle bude. O. A to je taky pro Amálku, to je až škoda, ne? Taková pěkná hračka. Ale jo, Amál se to dá. Ona bude mít aspoň vždycky něco v pelíšku. A co je tohle? Jo. Tak, to je na masáže. A já vám něco povím, já jsem tuhle si říkal, to neexistuje nějaký kurz pro psíky na masáže. No tak vidíte, tak já mám takovýhle masírovátko pro Amálku, no to se jí bude líbit. O můj bože, to jsou dary. Tady ještě jedna krabička. Teda přátelé, já vám řeknu, já jsem úplně nadšený z toho. Co pak to tu je? Arovana. Ryby jsou symbolem hojnosti. No to tady, zrovna jsem si dělal prostor na oltáříku. A říkal jsem si taky, že do zóny hojnosti, já tam mám korunky totiž položený a mám tam namalovaný strom hojnosti, možná, že tam tu rybku teda taky umístím. I když mě by se líbila moc tady na oltáříku. Ježíš, to je nádherná. Děkuju moc pěkně. Já jsem z toho úplně... Jste to nedočetli. Jsou symbolem hojnosti, plodnosti, zdraví a dostatku. Posilují v našem životě aktivitu a volnost. Pomáhají udržovat rodinnou harmonii a soulad. To je potřeba vždycky. Arovana je považována za rybu feng shui a užívá se zejména při podpoře obchodních aktivit. Arovany přináší štěstí v profesním životě. Umístěte ji do severního, východního nebo jihovýchodního sektoru kanceláře. No já mám od své kamarádky Pavlíny Blaške udělaný astrotyp a taky feng shui. Možná byste mohli mrknout na její webové stránky, dám je do popisku videa. Takže já vím přesně, kam ji umístím. Rybičko. A nebo otevřel jsem ten dopísek. Doufám, že tam nebude něco ražnější, nech si to pro sebe. Nikomu nic neukazuj. Milý ražnější, posílám ještě dodatečně něco z Merlinova vánočního košíku. Též pro Amálku. A přeju úspěšný rok 2018. Bansury. Tak takhle, že v Merlin mi to nadělil. To je hezký. Já jsem totiž říkal ve vánočním vlogu, že vlastně jsem začal slavit Vánoce jinak. Po Merlinovsku. Pavouček Štístko. Je ten parádní. Čau. No přátelé, to jsou věci. To jsou věci, to jsou dary. Nepřijde vám to neskutečný, mě teda úplně. A ta Amálka, jak se bude mít. Já dám teď ty Amálčiny hračky vedle. A podíváme se spolu ještě na ten tarot, co říkáte. Ty, abych ho nepoškodil tady tou
řezačkou. Musím opatrně. Teda já vám povím, vy mi dáváte. Stály $30 tyhle karty. A jsou nádherný. Ani nevím, jak se čte. N. N Moura? Kdo ví? Mourovatá Moura. To má takovouhle knížku, to ani už si nepamatuju. No jo, to je přesně, když to vidíte, ty karty, tak to je... Možná bych s tím mohl natočit speciál. Co říkáte? Blížíme se ke 4000 odběratelům. No ty jsou nádherný prostě. Jako z nich ty informace krásně tečou. A já mám rád různý drahý karet, samozřejmě. Mám je rád. Že mě vždycky inspirují k mým vlastním výkladům a tak. Zelený muž. Oni jsou takhle krásně seřazení. Čarodějka. Velekněžka. Doufám, že to vidíte dobře. Možná bych to mohl ještě dát blíž. Matka země. Rohatý bůh. Velekněz. Lady a lord. Pána paní. Nevím, jak bych to přeložil do češtiny. No prostě jako lady a lord. Krása. Válečný vůz. The crown. The holy king. Svatý král. The wheel of the year. Kolo roku. Standing stone. Stojící kámen. The oak king. To byl asi dubový král, ale já nevím, jestli oak je přesně dub, nebo vypadá to jako dub. Pán stínů. Sidhe. Příroda. Divoký lov. Taky zajímavá věž, co? Hvězda. Měsíc. Tady je ta rybka. Tady máme tu rybičku, jak skáče. Vy to asi nevidíte, se to všechno leskne. Natáčím během denního světla, jak je přímo ostrý takhle na ty karty. Slunce. Sklizeň. Strom světa. To je velmi zajímavý tady ten had. Mně se o něm dneska v noci zdálo. Mně se teď hodně zdá o hadech, kobrách. Hodně. Strašně moc. A eso pentaklů. Dva pentakly. Tři pentakly. No prostě jsou nádherný. Jako z nich se krásně čte, jako jsou... Jako ty příběhy jsou v nich obsažený. V každý té kartě je nějaký příběh, který se dá krásně přečíst. A to já miluju. To je velká odlišnost třeba od toho pana Rohlíčka, kde se spíš čtou barvy, kde se čtou jeho nálady, tady se čtou příběhy. A těch příběhů tady je velké množství. Jebansur, já ti fakt neskutečně děkuju. Opravdu moc, moc, moc. No teda. To jsem celý já. Akorát teď tohle nemůžu. Tohle nemůžu. Jejda, jejda, jejda. No tak to vám teda povím. To vám teda povím. To jsou dary. Děkuju, děkuju na 100 000krát. Doufám, že jste si tenhle unboxing užili. Nezapomínejte, že pokud mi pošlete jakýkoliv balíček nebo něco, pokud je to takhle objemnější, tak vždycky točím unboxing. Takže doufám, že jste si ho užili stejně jako já. A určitě nějaký speciálek natočíme s těmahle kartama. Krásně se z nich vykládá, krásně. Tak jo. Mějte se taky krásně. A jsem rád, že jsem s vámi mohl sdílet svoji radost. Mějte se pěkně. Oh, my God.